pořád se mi líbí ČES, ale musím říct, že ČES je hodně, no jak to říct, rozporuplný, jo, že zrovna dneska vydal, tuším, Deutsche Bank doporučení na 440, jo, a já jsem, on je zajímavý, jak totiž bylo období, kdy u toho ČESu se akcentovala ta dividenda. Já si pořád myslím, že budou mít 40 korun, tak teď si vezměte 400, 450 versus teda 40 korun hrubý dividendy. To je slušný. A teď je najednou období, kdy se zapomíná tady na to. Dokonce můžeme spekulovat o tom, že když jim tam nalili tu daň darovací a oni už to skutečně údajně zaúčtovali a bude to ve čtvrtém kvartále, takže oni by mohli mít o 2 miliardy pomalu vyšší čistý zisk na konci tohle roku, tak můžu spekulovat o tom, že si to vláda bude chtít vzít v rámci nějaký ty dividendy, když to takhle, ale nevím, loni bylo takový krásný šum s panem Babišem, že bude výplata všeho, co bude možný, tak asi to taky není reálný.